Hovořím o Matějovi Spodném. Matěj Spodný vrostl v Krkonoši. To je důležitá věc. A je jedním ze spoluzakladatelů občanského sdružení Antikomplex. To je to sdružení, o kterém mluvil Ondřej Matějka dopoledne. A vystudoval historii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a německá a rakouská studia na Fakultě sociálních věd Univerzity Karlovy. Obě Univerzity Karlovy jsou v Praze. A taky studoval moderní dějiny na Humboldtově univerzitě, tady zase Berlíně. A zabývá se zejména otázkami meziválečného a poválečného nacionalismu a sociálními dějinami v období diktatury KSČ. Takže prostě ideální kandidát na to, aby nám řekl něco o české společnosti a menšinách, a tím mu dávám slovo. Tak dobré odpoledne, já děkuju za představení, děkuju hlavně za pozvání. Jsem rád, že tady mohu vystupovat, zároveň musím hned začít takovou trojí omluvou, jednak vlastně to, že tohle je jediná takováhle frontální přednáška v rámci toho programu, takže se omlouvám, že zrovna já jsem teda aktérem tohohle toho nejnepříjemnější záležitosti, zároveň to je vlastně po obědě v tom čase, který je taky jakoby biologicky nejhorší a na to, aby člověk neusnul a ještě navíc nemám prezentaci, nemám obrázky a beru to jakoby konzervativně jenom mluveným slovem, takže opravdu předem děkuju těm z vás, kteří to vydrží. Začnu něčím, co budu se teď jakoby opakovat, nebo opakovat trochu to, co tady říkal Michal Frankl na začátku, ale měl jsem to připravené už předtím, než to říkal, nekopíruju. Jde o to, že menšiny v uvozovkách tedy, nebo možná přesněji nedominantní etnické skupiny žijící po staletí na území českých zemí, opravdu máme tendenci chápat jako jakýsi přívěsek českých národních dějin. V posledním čtvrtstoletí je pravda, že se o nich sice v historiografii a také v učebnicích o něco víc mluví a píše, ale většinou zůstávají tím dodatkem, který za žádnou cenu nesmí narušit zažitý příběh našich dějin. A já jsem tady i z diskuzí dnešního dopoledne vyvodil, že tohle není, já jsem měl trochu obavu, že když tohle budu říkat, že to už po třech letech projektu naši nebo cizí bude znít jako banalita, ale vlastně jsem pochopil, že to pořád je předmět sporu i v tomhletom sále, jestli ten příběh těch našich národních dějin brát jako tu pravdu, která nesmí být ničím narušována, anebo jestli naopak jde o to chápat ho jako nějaký zajímavý, podnětný způsob interpretace, která se vyvinula v 19. století, ale která vlastně dneska už nestačí, nebo vidíme, že je to vlastně jenom nějaký dílčí příspěvek k poznávání minulosti světa, který obýváme. Z mého pohledu ten příběh, který se obyčejně vydává za historii tohoto kousku Evropy, reprezentuje jenom úzce etnicky český pohled na dějiny a v té půlhodince, která mi zde byla vyměřena, bych podobně jako ve svojí knížce Nejsou jako my, rád učinil něco, co čeští historici většinou nečiní, totiž podíval se na celek, aspoň v tom krátkém období, o kterém budu mluvit, na celek perspektivou, která bere vážně nejenom střed tohoto celku, ale i to, co je považováno za jeho okraj. Učiním tak tedy na příkladu 10 až 15 let po skončení druhé světové války. Nejenom v představách milionů občanů této země, ale také podle jejich zákonů je české 20. století poznamenáno dvěma obdobími diktatury a bezpráví, tedy léty nacistické okupace 38 až 45 a následně komunistickou diktaturou 1948 až 89. Tři poválečná léta, která jsou jakoby mezi tím, jsou v rámci oficiální interpretace českých a československých dějin 20. století naopak vnímaná jako pokus, jakkoliv neúspěšný a polovičatý, navázat na tradici meziválečného Československa, to znamená jako pokus znamenající dočasnou obnovu demokracie.
Tuhle interpretaci spolu utváří i dosud, myslím, směrodatný kánon českých soudobých dějin, podle nějž česká společnost teprve v desetiletí následujícím po roce 1948, když budu citovat Karla Kaplana, prodělala změny, které patří mezi největší, ne-li vůbec největší v její historii. Tato periodizace, na níž se do velké míry zakládá české historické vědomí, je z mého pohledu pochybná, spochybnitelná z mnoha příčin. I pokud budeme mít českou společností na mysli pouze tu část obyvatelstva českých zemí, která se hlásila dlouhodobě k české národnosti, nejsou její proměny v důsledku poválečného nuceného vysídlení německy hovořících někdejších spoluobčanů právě zanedbatelné. Víc než 2 miliony občanů české národnosti opustili v letech 45 až 47 své domovy ve vnitrozemí, aby se dočasně nebo trvale usídlili v českém pohraničí, získali tady pracovní místa, nemovitosti, byty či půdu, na které začali hospodařit. Z demografického, ale i sociálního hlediska se jednalo o proměnu, která je v tak krátkém časovém období vlastně jedinečná. Všechny další změny tohoto druhu, které následovaly v letech 50. byly už jenom slabým odleskem tohoto masivního přeskupení obyvatelstva, které proběhlo i z perspektivy té vyloženě etnicky české části zdejší populace, proběhlo v prvních dvou poválečných letech. Ještě výrazněji pak vystoupí zásadní role těch poválečných přesunů majetku a populace, budeme-li hovořit o mentálních předpokladech diktatury, která posléze nastupuje. Krom těchto úvah učiním teď ještě jeden pro leckoho možná šokující krok, který uvedené vyprávění ještě více zkomplikuje a možná dokonce v lecčem převrátí na ruby. A předem se vám za to omlouvám. Ten krok spočívá v tom, že aspoň na chvíli vezmu v potaz, že jiné etnické skupiny žijící na území českých zemí než ta česká, jsou rovněž plnohodnotnými členy lidské společnosti. Že jejich osudy, jejich obtíže, jejich oběti nebo naopak zisky musíme klást na roveň obětem a ziskům příslušníků etnicky české společnosti. V tomhletom smyslu se v tuto chvíli zaměřím jen na dvě po válce a v 50. letech výrazné skupiny Němce a Romy, nebo tehdejší dobovou mluvou Cikány, a pokusím se vyprávět o dramatické poválečné éře i z jejich perspektivy. Obávám se, že už to opravdu nebude ten starý známý příběh. Můžu začít tak trochu možná nevkusně pro někoho počtem obětí státem organizovaného násilí, tedy těch, které zaplatili svým životem. Naprosto přitom nechci zpochybňovat, že československá 50. léta s přibližně 250 politicky motivovanými popravami, s necelými 200 zastřelených při pokusech o překonání hranic a se stovkami utýraných vězňů, byla v porovnání s etablujícími se západoevropskými demokraciemi, systémem, v němž bylo politicky motivované násilí považováno za legitimní a nezřídka užíváno. Nicméně vezmeme-li v potaz míru státem organizovaného násilí během pouhých 3 let tzv. Demokratické republiky v letech 45 až 48, kterou svým životem zaplatilo mimo jiné podle odhadu Česko-Německé komise historiků 20 až 30 tisíc někdejších československých občanů německé národnosti, musíme konstatovat, že 50. léta z této perspektivy byla obdobím charakteristickým postupně se snižující mírou násilí. Přinejmenším ambivalentní obraz se nám začne rýsovat, i pokud se zaměříme na otázku zákonnosti a právního státu. Budeme-li si všímat občanů německé národnosti, ale i Romů, přestane se nám rok 1948 jevit jako zásadní zlom v míře respektu k občanským právům, a pokud přece jen v něčem ano, pak spíš v opačném smyslu, než jak by odpovídalo onomu starému známému příběhu. Dovolte mi k tomu ve zkrátce připomenout několik známých i méně známých souvislostí. Začnu Němci, nebudu se zde nějak podrobně si všímat mezinárodně odsouhlaseného nuceného vysídlení
ani ryze československých právních norem, které miliony lidí na základě jejich etnické příslušnosti zbavily všech jejich práv. To myslím je všeobecně známo. Pozoruhodné ale v kontextu toho, o čem tady dnes mluvíme, především to, jak byla zaručena práva a důstojný život lidem, kteří navzdory své nevhodné etnicitě směli nebo jako nepostradatelní pracovníci museli zůstat v Československu. V Československu po válce probíhala etnická očista, jakkoliv částečně právně kodifikovaná. Princip očisty, to znamená zbavování jednotlivců jejich základních práv a následně zpravidla jejich odstraňování z nějakého prostředí nebo území, a to bez jakéhokoliv soudního řízení, je samozřejmě v rozporu se zásadami právního státu. Takto ale přitom nebylo postupováno jen proti těm, kteří museli opustit československé území, ale i proti zůstavším Němcům. Nejde jenom o to, že i oni byli většinou připraveni o majetek a že byli v mnoha záležitostech od volebního práva přes výši mzdy až po možnost se ženit a vdávat do konce 40. let zásadně znevýhodněni. Příkladů rétoriky a praxe etnické očisty v souvislosti s nuceným vysídlením a konfiskací německého i maďarského majetku je tolik, že by vydali na hodně dlouho, na samostatnou knihu rozhodně, od textu příslušných prezidentských dekretů, které o Němcích a Maďarech pojednávají zásadně jako o kolektivních kategoriích určených k exkluzi, přes jednotlivá administrativní nařízení až početné rezoluce vyzývající vládu pokračovat, když budu citovat, pokračovat neodvějně za početem díle očisty Československé republiky od Němců a Maďarů, aby československý lid klidně mohl jít za svou denní prací, nebo články o zvítězivší, zase citace, národní očistě naší půdy, o níž bylo usilováno již od husitských válek, to jsou citace z dobového tisku a politických projevů. V letech 1946 až 1948 Československo zároveň i na svém poměrně malém území dokázalo najít možnosti pro jakési novodobé vyhnanství poměrně velkých skupin obyvatelstva. Tento prostředek represe byl již během roku 1946 normalizován, když byly do českých zemí přesídleny desítky tisíc Maďarů od slovensko-maďarských hranic, a že se v reakci na ne zcela ukončený odsun Němců a na volání neuspokojených Čechů z pohraničí sáhlo právě k němu jako k nástroji dalšího etnického čištění pohraničí, zcela vlastně zapadá do kontextu československé poválečné politické praxe. Badatelé, kteří se zabývají těmi nucenými přesuny německy hovořícího obyvatelstva do českého vnitrozemí, docházejí k poměrně vysokému číslu 30 až 40 tisíc osob, které byly v rámci obou vln takzvaného přesunu a rozptylu těch zůstavších Němců v letech 1947 až 1949 připraveny o domov a často i původní zaměstnání a takzvaně rozptýleny ve vnitrozemí, kdy byly nasazeny nuceně zpravidla na zemědělské práce. Situace těch asi 160 tisíc zůstavších Němců se začala měnit po únorovém převratu, zejména potom na základě ústavy z května 1948. V roce 1949 byly definitivně zastaveny ty nucené přesuny Němců z pohraničí do vnitrozemí a Maďaři nuceně vysídlení naopak do pohraničí se mohli postupně vracet domů. Na přelomu 40. a 50. let potom došlo k zásadnímu zjednodušení přístupu k československému občanství, které nadále nemělo být nijak etnicky podmíněno. To plošné udělení občanství všem zůstavším Němcům v roce 1953 pak bylo už jenom jakýmsi dokončením této proměny vztahu k národnostní problematice po roce 1948. Tuhletu proměnu provázely také další kroky jako zrušení asi 22 zákonných diskriminací německy hovořících obyvatel v letech 50 až 51, drobné restituce německého drobných nemovitostí v pohraničí, spíše výjimečné a tak dále. Také to, že se od roku 1948 směli Němci ženit a vdávat, což pro každodennost mělo také svůj význam.
jestliže tenhle ten příběh Němců zbavovaných po válce práv a hromadně vražděných z podnětu státu, nemusí vzhledem k válečnému kontextu překvapovat, může starý známý příběh o to víc komplikovat, vezmeme-li v potaz další nedominantní etnické, případně jinak se svojí identitou lišící skupiny. Dnes tedy zde chci mluvit o, jak už jsem zmiňoval, o Romech. Ze zhruba 6 000 Romů žijících v období první Československé republiky na území českých zemí, většinou jako usedlé obyvatelstvo na jihovýchodní Moravě, byla naprostá většina, jak dnes už tady bylo, že o téhle menšině bylo hovořeno, tak naprostá většina byla zavražděna v nacistických koncentračních a vyhlazovacích táborech, s tím, že na organizaci obou tzv. Romských středisek v českých zemích v Letech u Písku a Hodoníně se významnou měrou podíleli i místní čeští a moravští pracovníci. Domů se nakonec Osvětimi vrátilo pouhých 583 českých a moravských Romů. I samotný návrat hrstky usedlých moravských Romů, kteří přežili hrůzy koncentračních táborů, vzbudil mezi tamním obyvatelstvem nevoli. Romští sousedé byli považováni za definitivně zneškodněné a jakmile vyšlo najevo, že se jich menší část vrátí do původního bydliště, objevily se tradiční stížnosti typu cikání se štítí práce, kradou, ani v táborech se nepolepšili. Přímo hrůzu, nenávist a aktivaci nejpozději za války přisvojeného rasistického diskurzu ale vyvolával příliv Romů ze Slovenska. Ve víru těch poválečných migrací, které se v českých zemích neomezovaly pouze na nucené vysídlení Němců a osidlování někdejších Sudet ze zdrojů českého vnitrozemí, se vedle těžko odhadnutelného počtu kočovných skupin postupně do pohraničí začaly z východního i jižního Slovenska přesouvat zprvu stovky, po několika měsících již tisíce tradičně usedlých Romů, tedy tradičně usedlých na tom Slovensku. Jenom do roku 1947 jich do českých zemí, převážně do velkých měst a pohraničí, za obživou nebo za lepším bydlením přišlo pravděpodobně mezi 15 a 20 tisíci. Řada z nich během války v důsledku praxe slovenských úřadů a bezpečnostních složek přišla o část svých rodin, o domov i o veškeré prostředky. Zatímco před válkou se ve velkém přesouvaly jenom skupiny kočovných cikánů, jejichž pohyb se stát snažil dostat pod kontrolu, nyní se ta situace zásadně změnila. Migrace cikánského obyvatelstva, jak jsem říkal, se stala součástí těch mnoha milionových přesunů, zejména z českého pohraničí a do českého pohraničí. A tím se dostala nejenom do hledáčku úřadů, které tyhle migrace měly usměrňovat, ale cikánům, používám to dobové slovo, se zároveň začalo dostávat větší pozornosti ze strany širších vrstev společnosti v českých zemích. Něco jako zásadnější náprava postavení Romů v české společnosti, která by se snad v reakci na jejich válečné utrpení dala očekávat, se tak v období tzv. Třetí republiky nekonala. V legislativní rovině, v rovině zákonů, stát navázal jednoznačně na to prvorepublikové zákonodárství, to znamená zákonodárství, tedy týkající se cikánské problematiky, jehož duch vycházel v podstatě z feudálních tradic. V rovině způsobu, jakým se o cikánech psalo v dobovém tisku nebo v různých stížnostech, přípisech lokálních a okresních úřadů a tak dále, lze mnohem vysledovat také kontinuitu s předchozím válečným obdobím a s rasistickým přístupem charakteristickým pro německý nacismus. Nový začátek se tedy nekonal v soužití Čechů a Romů. V dobové české publicistice se psalo o cikánech nejčastěji jako o zlodějích, běžně se mezi oba pojmy kladlo rovnítko. Zejména legionářské národní osvobození a národně socialistický tisk nešetřili útoky s rasovým podtextem, ne-li přímo otevřeným rasismem. Například v článku Cikánské radosti našeho lidu, uveřejněném právě v národním osvobození, se dočteme, že cituji, snad 80% cikánů, zase citace, teď, když se v pohraničí vyváleli, když si nakradli a když jim hrozilo nebezpečí zařazení do práce na žních anebo na chmelnicích, opouštějí tlupy cikánů kraje, kde lenošili. Konec té citace a ten článek pak končí konstatováním, že cituji, cikán pracovat nebude,
a výzvou, aby příslušné orgány učinili tahům tohoto ptactva konec té citace. Pražská ministerstva mezitím připravovala různé verze v uvozovkách řešení cikánské otázky, to je dobový pojem z let 1945 až 1948, od lokálně omezených zákazů přes seznamy rozčleněné podle míry asimilace a civilizovanosti až po zřízení pracovní. Životní styl, způsob bydlení nebo celková nevzdělanost byly z komunistického pohledu vnímány především jako, cituji, smutné dědictví po kapitalismu. Péče a snaha odstranit tyhle ty dobovou optikou, tedy pozůstatky dřívějších společenských řádů, mohla mít a také měla nejrůznější podoby samozřejmě. Od nabídek speciálních vzdělávacích možností a materiální podpory až po násilné odebírání dětí zabavené koně nebo uřezaná kola od maringotek nebo od vozu, ze kterých se tak. To bylo tedy v důsledku realizace pozdějšího zákona z roku 1958. Zejména z hlediska toho starého známého příběhu českých dějin v těch nejtemnějších letech 1950 až 1953 můžeme ve vztahu k cikánům vnímat tehdejší diktaturu především jako emancipativní projekt. Roku 1950 byl definitivně zrušen zákon z roku 1927 o potulných cikánech. Státní orgány tak dali jasně najevo, že dřívější přístup k cikánské problematice považují za chybný, že se na něj nebude navazovat. A ta kritika přístupu takzvaně kapitalistického společenského řádu k cikánům se opírala víceméně o tři argumenty. Jednak šlo o to, že kapitalistický řád údajně cikánům postupně odňal jakoukoliv možnost jejich pracovního zapojení, čím z nich aktivně činil vyděděnce společnosti a vytvářel tlak na jejich sociální i fyzickou segregaci. Druhý s tím související argument spočíval ve výtce, že citace zase, kapitalistická společnost se nijak nestarala o to, jak cikány přidnět k stálému a řádnému životu, že tedy vůči jejich osud panovala všeobecná lhostejnost. A samotný zákon z roku 1927 byl charakterizován rovněž jako norma, která se staví na pouhé administrativní stanovisko, nezajímá se o příčiny způsobu života cikánů a tak dále. Škála těch možných a částečně i aplikovaných řešení byla velice široká, od propagandistických filmů o cikánských údernicích přes zřizování předškolních dorovnávacích tříd a internátů pro cikány, podporu vzorných cikánských pracovníků prostřednictvím ROH nebo národních výborů až po pouze navrhované zřízení katedry romistiky a učebnic v romštině. To se nekonalo nakonec. Většina těchto řešení ale nevydržela dlouho, protože už v druhé polovině 50. let se ta situace začala zase zásadně měnit. Důraz v té poststalinské společnosti se přesouval na asimilaci a disciplinaci, na kontrolu, dosaženou pokud možno rychle, tedy byrokratickými a také represivními prostředky, což pak se odráží v tom zmiňovaném a známém zákonu o zákazu kočování, bývá nazývání, je to zákon o trvalém pobytu kočujících osob. To už ale je zase samozřejmě jiná historie. Dovolte mě teď spíš na základě těchto dvou samozřejmě dílčích a v rámci tohoto času nutně zkratkovitých pokusů o alternativní pohled nebo pohledy na jednu kapitolu starého známého příběhu formulovat závěry, k nimž tedy docházím, ale nikoli jenom na základě toho, co jsem tady samozřejmě dneska říkal. To bezprostředně poválečné období je charakteristické existencí zároveň nacionalistického a socialistického myšlení silného, které syntéza tady těch dvou proudů je vlastně, má docela zajímavý, způsobem specifický, originální československý charakter v té bezprostředně poválečné době. Z hlediska vztahu k etnickým menšinám v tomto období poměrně jednoznačně převládala tradiční
převládal tradiční integrálně nacionální postoj nebo i nacionální ideologie, což neplatí jenom o vztahu k Němcům, kteří pochopitelně byli vnímáni po válce jako esence všeho nepřátelského, jako důkaz nebezpečí, které představuje cizí živel uvnitř vlastních státních hranic. Ostří té touhy po oddělení a odstranění jako způsobu ozdravění národa i státu se ve značné míře obracelo mimo jiné proti všem, kteří přicházeli zvenčí. To znamená, byla to doba, o který se o Romech přicházejících ze Slovenska psalo tak, jak jsem tady citoval. Převládalo myšlení nesené přesvědčením o kolektivní a do velké míry neměnné etnické identitě jednotlivých skupin obyvatelstva, s tím, že to cizorodé nesmělo pošpinit to čisté národní naše. Ta omezená parlamentní demokracie poválečná svým způsobem znemožňovala všem politickým aktérům veřejné odmítnutí ostře národoveckého a vlastně segregačního myšlení. V atmosféře boje o českého voliče by takový postoj, kdyby k němu někdo měl tendenci, mohl znamenat výraznou politickou ztrátu. To se změnilo až po zmanipulovaných volbách v roce 1948, kdy elity komunistické strany, které předtím samozřejmě využívaly radikální nacionalismus jako prostředek získání popularity, si nyní začaly být jisté svojí mocenskou pozicí a byly to právě oni, kdo do veřejného prostoru začal postupně s úspěchem prosazovat nové akcenty. A nacionalismus se naopak nyní dal využít jako stigma, kterým komunisté častovali buržoazii, reakci a tak dále. Znamená, komunistická strana se postupně pasovala do role integrativní síly, která usiluje o odstraňování veškerých diskriminací vzdálené a nedávné minulosti. A to další udržování nacionálního rozdělení a nacionálního napětí nemělo z perspektivy téhle nové moci vlastně žádný smysl pro sociální proměnu společnosti. Naopak bylo nyní potřeba získávat spojence a podporovatele i z řad těch, kteří byli dosud na okraji z etnických důvodů. Léta stalinismu byla dobou, kdy se komunistická strana mohla opírat o širokou členskou základnu, převyšující jen v českých zemích milion straníků, a kdy se její moc opírala o široce přijímané přesvědčení o nutnosti prosadit revoluční změny do všech sfér života. A díky tomu mohla strana vlastně sáhnout i ke krajně nepopulárním krokům, které se nesly v duchu emancipace těch dosud okrajových nebo diskriminovaných skupin, jako byly třeba Romové nebo zůstavší Němci, kteří byli postiženi poválečnými persekucemi. Při snaze prosadit tyhle kroky narážela strana nebo její vedení samozřejmě na navzdory své silné pozici na odpor nebo nepochopení od ministerstev až po místní úroveň. A dá se vysledovat, že v polovině 50. let se rovnováha sil mění. V první polovině 50. let tenhle odpor se spíš prosazoval jenom lokálně, dokázal zabránit některým konkrétním krokům, ale po roce 1953 už řada těch původních návrhů nemohla projít. A ta léta vnímaná, léta po Stalinově a Gottwaldově smrti, vnímaná jako jisté uvolnění, tak vlastně s těm nedominantním etnickým skupinám a dalším marginálům do života mnohdy vnesla víc restrikcí a byrokratické šikany, než to temné období stalinismu. Věnoval jsem se tu 10 až 15 letům z hlediska historie českých zemí vlastně malému okamžiku. Nešlo mi, jak jste asi pochopili, o to přidat ke starému známému příběhu ještě pár tak trochu jiných historek o Němcích, Židech, Cikánech, Maďarech nebo o Slovácích, kteří tu přeci také byli. Ale pokusil jsem se na základě jenom dvou vybraných skupin vyprávět jinak celý ten příběh v tom krátkém časovém úseku. Možná jsem něco trochu zbytečně vyhrotil, určitě jsem lecos neřekl, a to ale o tom myslím, ale v rámci této konference za tolik nejde. Spíš berte tuhletu moji řeč jako návrh toho, jak k věci přistupovat, jako jeden z návrhů. Pokud totiž uznáme, že ti druzí nejsou cizí, ale že jsou naši, pak se nemůžeme spokojit s tím, že jim v Národním muzeu taky uděláme vitrínku.
Znamená to pro nás naopak náročnou intelektuální práci, protože musíme ten pohodlný na konstrukci etnického společenství založený a do sebe uzavřený starý příběh úplně celý od základu znovu a jinak promyslet. A budu jedině rád, pokud se dohodneme na tom, že právě to je jeden z úkolů, který nás jako české historiky a učitele v příštích letech a desetiletích čeká. Děkuji za pozornost.